Ahoj, já jsem Xtro, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu bych vám chtěl ukázat tady tenhle ten tank, který právě vidíte. Char model 75, je to devítkový francouzský light, který zatím vyšel pouze na ruském serveru. Nemám zatím informace, jestli se někdy a Bůh ví, jestli se vůbec někdy dostane k nám na Evropu, nicméně jakož sám jsem začal teďka ruský tanky hrát, abych si vyzkoušel, čem to je a zahrál si třeba hybridní národnost, která tam je v Tech 3, tak jsem se k tomuhle stroji dostal a hrál jsem ho. Tady ta bitva, na kterou se podíváte, bude moje nejlepší bitva, kterou jsem s tím strojem zahrál a myslím si, že hodně slušně poukáže na to, jak strašně rozbitý a nevybalancovaný tenhle ten tank je. Touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Mezi hlavní charakteristiky tohoto stroje patří jeho pohyblivost a převážně jeho dělo. Jedná se totiž o dělo, který funguje na podobném principu jako například dělo z Helsinga, což je hybridní sedmičkový stíhač. A to dělo funguje tak, že při jednom výstřelu vyletí dva náboje. V zásobníku jsou dvě, to znamená barst, jsou čtyři náboje, 4x280. 7 stupňů deprese děla je taky skvělá vlastnost, provize, střelný prach pro lepší rychlost nábojů je taky fajn výhoda. Nevýhody jsou, že ten stroj nemá penetraci a máte opravdu málo nábojů, jenom 44 nábojů, ta munice může v epických bitvách docházet, což uvidíte konec konců i v tomhletom replay. Ještě jeden malý disclaimer, mým contentem z ruských tanků absolutně nikoho nenabádám, aby tu hru začal hrát a obzvláště, aby do té hry začal sypat peníze. Lesta je ruská a všichni víme, jaká je teďka aktuální světová situace. Chci se vyhnout komentářům, který mi tady budou psát, že vlastně pasivně podporuju Rusko nebo něco takového, tak to vůbec není. Blitzko hraju 10 let a lestu jsem si chtěl vyzkoušet čistě zvláštně k té hře a chtěl jsem si vyzkoušet, jaká je vlastně druhá verze Blitzka, ruská verze Blitzka, protože ty hry se vyvíjí teďka úplně jiným směrem, jsou v nich jiný linie, jiný desítky, jiný tanky a je to pro mě a na základě feedbacku z Lesta streamu i pro vás diváky docela hodně zajímavý. Bitva se odehrává na Rockfieldu v celkem příznivém matchmakingu, jsou sice na každé straně 3 desítky, ale to na druhou stranu znamená, že v té bitvě o to víc HPček. Myslím si, že kdyby tady ta hra byla v tier 8-9 matchmakingu, tak se tam na takovýhle damage v životě nedostanu, protože by tam jednoduše nebyl v té bitvě. No a hnedka tady na začátek uvidíme, jak strašně toxický a prostě nevybalancovaný a broken tady ten stroj je. Mám devítkovýho lighta a během několika málo vteřin jsem tady desítkovýmu metku, který je by the way docela dobrý a má i docela slušný pancíř, tomu 121 Bčku, sebral nějakých necelých 1150 HPček. No a můžu veselé 70kou oddrandit někam na druhou stranu mapy a tohle to stejný prostě udělat znova a znova a znova a znova. A právě díky tomu je tady ten stroj převážně teda v noob matchmakingu, to znamená, pokud máte na tom účtu málo bitev, potkáváte špatné hráče, tak se s tím strojem dá neuvěřitelným způsobem farmy. 643, což jsou velmi slušné high roly, jedna rána z tady toho děla má průměr 280, to znamená průměr na dvě je 560 a i tak jsem tady na ten druhý zásobník dal nějakých 1350 včetně zápalu. Takže už teďka se pohybuju kolem nějakých 2500 damage. Reload tady toho děla je docela dlouhý, je to 23,5 vteřiny, já vozím kalibrovky na tom stroji, protože ta penetrace je opravdu malá a v momentě, kdy potkáte opanceřovanější desítky nebo i třeba tortoise a to do nějaký takovýhle stroje, tortoise mimochodem člověk potkává na lestě teďka opravdu hodně, protože na konci tady toho měsíce, na konci měsíce srpna, tak se stane věc, která rozpoutala trošku kontroverzi a to je, že z lesty zmizí z Tech 3 Dead Stara, to znamená EV215B183, zmizí, stane se z něj kolektor, desítkový kolektor a nahradí tu desítku novej tank, zcela novej tank, jmenuje se to Alligator, je to v podstatě, dá se říct, tortoj na desítce nebo řekněme varianta Badgera, něco takového. A právě protože spoustu hráčů chtějí tady ten nový tank, když budete mít stáru v garáži, tak ten nový tank, tu novou desítku v těch tří toho Alligatora dostanete zdarma na účet a spoustu lidí ten stroj XP. A proto je teďka na lestě velký výskyt tortoise, což je přímo counter na tady tenhle ten stroj, ale to jsem jenom trošičku odbočil. No zatím se pohybuju na 4000 damage, nikam nespěchám, čekám, jak se ta bitva vyvine, čekám na to, až udělají animáci chybu.
Tohle je totiž velmi, velmi příznivá mapa pro toho chara. Je to velká mapa, na který můžete si snadno najít rány na enemáky i z druhé strany mapy. Je dostatečně otevřená, abyste tady mohli se správně a chytře přesouvat s tím lightem, nebo obzvláště s tím lightem, který prostě drandí rychle. No a v momentě, kdy je člověk vystřílený a potřebuje nabít, tak prostě jenom odejdete pryč, změníte pozici, těch 23 vteřin, 23,5 vteřiny v mém případě. Jak jsem řekl, protože tam mám kalibrovky, a to byl vlastně oslý můstek k těm tortoisům, nedokončil za myšlenku. Ventilace přidává sice půl vteřiny reloadu, ale ty kalibrovky mi prostě přišly lepší. Tak. A během toho času, co přebíte, tak jste schopni si přejet. Tady jsem měl hrozně štěstí a netrefila mě Death Star. Jste schopni si přejet, mezi tím nabít klip a překvapit enemáka z boku, nebo v podstatě úplně kamkoliv. Tak, teďka. Prohráváme jak na tanky, tak na HPčka. Nahoře jsem tady spatřil objekta 268. Píknu tady v tom buši, ať mi nespotne, a tady jsem udělal, nevím jestli chybu, neměl jsem možná střílet APčka. Teda měl jsem právě možná střílet APčka a ne goldy. Můžete vidět, že už teďka mi ta munice pomalu dochází. Teďka opět další dvě rány, bohužel jenom jedna z nich probila. A teďka už mám jenom 14 klasických nábojů. Vozím tam jenom jeden zásobník Hček a i to mi někdy přijde moc. Měl jsem už dvě bitvy, kde jsem měl jenom Hčka, nebo kecám jednu bitvu, tam jsem měl myslím poslední dvě APCRka a ty 4 Hčka. Ta munice dokáže být opravdu problém, 44 kusů munice, to je v podstatě v uvozovkách jenom 11 zásobníků, protože ten zásobník je na 4. A to znamená v úzovkách jenom nějakých, řekněme, 11 tisíc, necelých 12 tisíc třeba, okolo 12 tisíc maximum potenciálního damage. Což je strašně málo, protože samozřejmě spoustu ran neproměníte, tím, že máte tu dvouranku, tak kolikrát se vám stane, že když potřebujete zabít tank, který je na ránu, tak ho zabijete tou první, ale ta druhá rána už jde samozřejmě do mrtvoly, takže spoustu nábojů vyvejstíte zbytečně. Je třeba uvažovat nad tím, jak budete střílet a do koho budete střílet, ať co nejmíň nábojů letí ideálně kam pryč. No tady v tuhletu chvíli už jsem byl v situaci 1v3, zabil jsem toho tortoise a už v tuhletu chvíli mám 8000 damage. A sami jste moc dobře v tomhle replayi viděli, jak neuvěřitelně rychle tam ta damage skáče. Pokud máte prostor si vždycky v klidu nabít a dát si ten zásobník. Tady jsem bohužel schytal nepříjemnou od té 268. Naštěstí žiju, ale jsem na ránu od toho 121B. Já jsem čekal, že se objeví tamhle za mnou, tam se opravdu objevilo a tady bohužel jsem spanikařil a vystřelil jsem ten první barst úplně do prázdna, do kamene, takže mám poslední dvě APčka. Ten objekt má něco okolo 400 HPček, to znamená, že já teďka musím za každou cenu ty dvě probít. Mám už necelou minutu do konce, pak už mi zbývají jenom Hčka a teda hodně štěstí s probíjením Hček do 268. Ty Hčka mají 55 pene, pokud se pletu 350 alfu, takže nejsou úplně slabí, ale rozhodně nejsou silní a na objekta by mi to nestačilo ani náhodou. Nicméně on nevěděl, kde ho čekám. Tady mi RNG troštičku samozřejmě přichcalo a ty dvě rány vyšly, takže já tady zabijím toho objekta. 8500 damage, 8558, je to damage, který jde přečíst s obou stran úplně stejně, jak se tomu říká, což je takový fun fact. M-ko válečníka, high caliber, Kolobanov, skoro 400 000 kreditů v hrubém, což je docela extrém, 2020 base expu. Aktuálně je to můj rekord na tady tomhle tom účtě. Takže toliko Char Model 75.